Nyní pro vás všechny máme takový kvíz o našem dalším prezentujícím, takže na konci toho kvízu můžete všichni vykřiknout třeba jméno, pokud byste věděli. Filozofií tohoto podniku je hodit do hrnce kvalitní surovinu, přidat špetku lásky a pořádně promíchat. Podnik vlastní dvě ženy. A většina z nás ho potkává na našem autobusovém nádraží. Takže je to? Ano, správně. My jsme se malinko zapomněli, tak se omlouvám. Málo nestihli. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkujeme za pozvání. Děkujeme za znalost tohoto kvízu. Jsme vám hrozně moc vděční. Já jsem Denisa. Já jsem Lucka. A to byl náš pejsek Nick. A my jsme dlouhou dobu, nebo respektive já jsem dlouhou dobu pracovala v médiích, pak byl čas něco změnit a tohle téma je o tom pole ladem, já bych řekla Lucka ladem, která nám ležela v písku a já jsem jí přesvědčila, že kvůli mojí nemocné mamince jsme přišli pracovat a budovat naše sny a plány do Hodňan. No a vzhledem k tomu, že já jsem dělala v gastru asi posledních prostě 5 let, vždycky mě to strašně bavilo a naplňovalo, tak jsem věděla, že chci mít svůj podnik. A když přišla tato možnost, tohle těch dvou malinkatých místnůstek, které jsou na autobusovém nádraží, tak my jsme si řekli, a to je ono. Který tam mimo jiné leželi ladem. To je tam ležel ledem, přesně tak. Tak jsme si řekli, to je ono, to je to pravý. Budeme to prostě zkusit a uvidíme, co se stane. Jsme to zkusili a vypadá to docela dobře. Tak. Pro nás, my jsme teda spokojení. Já doufám, že i vy jste spokojení. My jsme totiž dlouhou dobu po tom všem, co jsme pracovali a co jsme žili, tak jsme se vrátili zpátky ke kořenům a chtěli jsme žít nějakým způsobem v souladu s přírodou a dělat věci, které vlastně už byly dávno vymyšlené. A chtěli jsme to dělat tak, jako to dělaly naše babičky. Chtěli jsme, aby to bylo přirozený, aby to bylo čistý. Proto se jmenujeme Pura Vida. Pura Vida znamená čistý život. A to je vlastně to, co my jsme chtěli žít. My jsme chtěli, aby to bylo čistý, to, co děláme. A aby to bylo ve Vodňanech, aby to bylo pro Vodňany, protože jsem vodňanská a vrátila jsem se po dlouhý době zpátky. Tohle to je jeden příklad toho, co my děláme. My se soustředíme především na jídlo sebou, protože vlastně nemáme ani možnost jakoby sezení a chceme dělat takový jakoby street food, ale chceme ho dělat malinko jinak, aby to mělo malinko nějaký grády. Tak. A krom toho street foodu je Lucky velkou vášní pečení chleba. Já miluju pečivo, prostě úplně všechno pečivo, to je prostě jako něco, na čem já. Říkám, je to úplně zdravý, ale je to prostě dobrý, mi to chutná. Tím pádem pro mě prostě chlebičky je věc, kterou mám ráda a chceme dělat malinko, jsou to malinko jiný chlebičky, než jsou jakoby běžně na trhu, ale furt jsou to chlebičky. Tak, jsou to chlebičky a protože ty chlebičky jsou dobrý ráno, v poledne, večer, samozřejmě pořád, ale přišly tam nějaký tendence dělat i polední meníčka, tak jsme začali dělat naše Pura Vida misky, které jsou nějakým způsobem připravené v souladu s vyvážením sacharidů, bílkovin a tak dál. A když si dáte tu dobrou polední misku, tak to samozřejmě musíte zajíst něčím. Protože kromě pečiva samozřejmě další vášní je prostě sladký. Takže jakýkoliv sladký, to je něco, co máme opravdu rádi a zase snažíme se to dělat prostě z těch kvalitních surovin. To je pro nás to nejdůležitější, aby to bylo dobrý, aby to bylo kvalitní, aby to nebylo z nějakých prášků a podobně. A tohle je náš Denda. To je náš Denda. To je náš Denda, který nám dováží maso. Ten, z farmy Čuna. Ten ano. Člověk prostě, ten když vidí maso a prostě mluví o tom, je úplně září v oči, to je prostě úplně nadšenej. A to je přesně to, co my máme rádi, ty naše dodavatele, kteří to dělají takhle prostě, jenom v rychlosti. Zdenda, Lucka je 15 let vegetarián a poznala Zdendu a už je flexitarián. Sekaná bylo první to, co jsem měla za maso. Tohle to tak to je bezlepkový chleba, protože z maletic, protože chceme, aby naše jídlo bylo jak pro vegany, tak pro vegetariány, tak pro bezlepkáče, prostě úplně pro všechny. No a protože jsme bistro, nesmí chybět káva a poznali jsme skvělýho kamaráda Honzu, který praží kávu ve Strakonicích, jeho pražídna se jmenuje Hope. Což je taky krásný název, naděje. Což je taky krásný název a s ním on nás naučil vlastně připravovat kávu a tu kávu trošku poznávat.
Tohle to je Pája, ten dělá pivo, dělá vodňanský pivo, je to létající pivovar. My jsme moc rádi, že on si nás vlastně našel sám, prostě hnedka řekl, tak a s váma prostě budeme spolupracovat, protože to je fakt prostě boží člověk, který to taky dělá to srdcem a má to pivo skvělý. My ten nápoj máme moc rádi. No a máme rádi i cider. A to jsou zase naši přátelé z Chelčic, Ondra s Jirkou. A byl by hřích opravdu tenhle ten nápoj, který je ve své podstatě oceňován i ve světě, zejména ve Španělsku, což je mega cideru, tak ten jsme přivezli samozřejmě do našeho bystra Pura Vida a můžete ho tam kdykoliv ochutnat. Já jsem ještě chtěla říct, že my jsme teda jako spolupracujeme i s Terkou a s Kubou, který tady jsou, ale protože tady byli, tak nám bylo blbý je tam dávat, jo? Takže jste jako věděli. Tohle to je prostě, to jsou barvy, to jsou chutě a to je to, co já na tom jídle mám ráda. Prostě kousnout si a pokaždý, aby to chutnalo jinak, aby to bylo jednou sladký, jednou kyselý, jednou takový, makový, aby to bylo prostě jiný. My jsme tam sice nedali Terku a Kubu, ale vypěstováno s láskou je přesně o nich, protože my se opravdu snažíme si vybírat dodavatele tak, aby ve své podstatě tam bylo to řemeslo a aby to bylo zpátky k tradici, aby se to dělalo všechno poctivě a s láskou. Tohle je výhled z našeho bystra. To je náš výhled z bystra. A my se díváme na tu baštu a říkáme si, že tahle ta jihovýchodní bašta je jednak pro nás strašně jako nádherná a prostě okouzlující. A zároveň z druhé strany se na nás dívají ty lidi a na tu naší baštu je to prostě pro nás takový prostě střed. Máme Vánoce zpátky? My máme Vánoce, protože na Vánoce jsme otevřeli a hlavně jsme na tom autobusovém nádraží, takže my jsme to koupili, ten autobus, už jenom kvůli těm řidičům, co tam ráno chodí na to kafe, aby se tam cítili jako doma. No a jenom chceme říct, že opravdu Vodňany jsou úžasný, báječný město s báječnýma lidma a my vám všem hrozně moc děkujeme, že jste nám dali tu příležitost si splnit vlastně ten sen a to bystro otevřít na tom našem úžasném autobusovém nádraží a hrozně si toho vážíme, vážíme si vaší podpory a opravdu velice děkujeme. Tohle to jsme tam chtěli dát, protože prostě máme pocit, že to místo je kouzelný. Tam se potkávají lidi a je to opravdu... Je to kouzelný. Je to tak, je to, má to hrozně krásnou energii a jak už Lucka řekla, střetávají se tam lidi, kteří mají podobný, ne-li stejný smysl života, navazují se tam kontakty, přátelství i obchodní příležitosti a upeče se tam nejenom ten chleba, ale i spoustu dalších spoluprací. Takže to jsme my. Děkujeme. A děkujeme. Děkujeme.